američtí prezidenti část 18. Zatímco mezi prvními prezidenty Spojených států byla většina z nich výjimečnými a velmi schopnými osobnostmi, které prosazovaly především blaho svého státu a lidu, mezi prezidenty po druhé světové válce se příliš takových osobností pokud vůbec nenašlo. Mezníkem a zlomem geopolitické situace se stala právě druhá světová válka. V ní byla většina světových velmocí, samozřejmě, že byly z Evropy, válkou výrazně poničena. Ta samá většina někdejších velmocí se musela kvůli dlouhé a velice nákladné válce zadlužit. A věřitelem se staly právě Spojené státy, jich se válka naprosto vůbec nedotkla. Nejenom, že američtí politici, Nemuseli řešit následky bombardování, bitev a velmi mnoho zcela zničených měst a obcí, včetně infrastruktury, přímo na svém území, ale příjme válečné zážitky neměl ani americký lid. V poměru s evropskými státy v druhé válce zemřelo také velmi málo amerických vojáků. To všechno vedlo k tomu, že se ze Spojených států na dlouhá léta stal světový hegemon. Z čehož vycházeli i američtí politici, i lidé. A právě z tohoto pohledu vedly Spojené státy od konce druhé světové války neustále někde svou další válku, což by samozřejmě nebylo možné bez podpisu prezidenta. A tak nebyl ani jediný prezident vstoupivší do Bílého domu po válce, který by někde neválčil. Proto nemám ani pro jednoho z nich pražánou úctu, jakou jsem si vypěstoval studiem činů a postojů několika předešlých prezidentů, zejména po vzniku USA. Jedním z prezidentů, ke kterému nemohu mít úctu, byl i 37. prezident Spojených států Richard Nixon. Ten byl ve funkci od 20. ledna 1969, kdy vystřídal Lyndona Johnsona. A z úřadu odešel po aféře Watergate 9. srpna 1974. Na druhé straně byl jediným člověkem v historii USA, který byl dvakrát zvolen viceprezidentem a nakonec i prezidentem země. Zároveň je Nixon jediným americkým prezidentem v historii Spojených států, který na svou funkci rezignoval. Narodil se 9. ledna 1913. A zemřel 22. dubna 1994. Poprvé se o prezidentský úřad ucházel již v roce 1960, ale tehdy jej jen velice těsně porazil John Fitzgerald Kennedy. Ve volbách v roce 1968 porazil jen těsně kandidáta demokratů, sám byl samozřejmě republikán, Huberta Humphreye, a o čtyři roky později drtivě zvítězil nad dalším demokratem, kterým byl George McCowern, který vyhrál pouze v jediném státě USA, a to v jeho rodném Massachusetts. V prvním volebním období byl jeho viceprezidentem Spiro Agnew. Ten však od října roku 1969 do prosince roku 1973 a po něm do konce prvního volebního období Nixona již nikdo. V druhém Nixonově volebním období se stal viceprezidentem Gerald Ford, a to od roku 1973 až do abdikace Nixona v roce 1974. I za vlády tohoto prezidenta, tedy Richarda Nixona, se válčilo ve Větnamu. A Nixon neudělal vůbec nic, aby tuto nesmyslnou válku, kterou nakonec USA katastrofálně prohráli, alespoň zmírnil, neli ukonč. Na druhé straně za jeho vlády a jeho přičiněním se jakž takž normalizovaly vztahy se Sovětským svazem a Čínou. Byl to právě Nixon, kdo inicioval dohody o snížení počtu atomových zbraní, známé jako SALT-1. A tomu musím samozřejmě přičít k dobru, stejně jako zlepšení vztahu s Čínou, Kdy jako vůbec první americký prezident v historii našel tu odvahu a navštívil osobně Čínu. Bylo to v roce 1972 a osobně se setkal s Malcolm Tungem. Tak ono to zase až tak bezelsné nebylo. I Nixon v té době byl poslušnou loutkou v rukách loutkovodičů z Deep State, takže ono poměrně velké zlepšení vztahu s Čínou. Ale i hospodářská pomoc Číně byla vykoupena tím, že se právě v této době velmi zhoršily vztahy mezi Čínou a Sovětským svazem. A návštěva amerického prezidenta v Pekingu byla jenom přiléváním ohně do, oleje do ohně rozmíšky mezi oběma socialistickými a zároveň obrovskými státy. I z tohoto důvodu v roce 1972 a na poput prezidenta Nixona. USA přestali uznávat Čangajškovskou Čínu, tedy Čínskou republiku, a začali i v OSN uznávat Čínskou lidovou republiku. Richard Nixon podlehl silnému tlaku veřejnosti, kdy se každou chvíli konaly různé demonstrace proti válce ve Větnamu a proto zahájil stahování amerických vojsk. Tehdy tento krok nazval vietnamizace války. Co to znamenalo? No, že už zde nebude přes půl milionu amerických vojáků, ale že si loutkový jihovětnamský režim bude muset poradit s válkou o něco více sám, především zvyšováním počtu jihovětnamské vládní armády. Bylo to ale těžké. A příliš se mu ta větnamizace války nepodařila. Z Jižního Větnamu totiž udíkali deseti tisíce lidí na sever země a veliké množství mužů ve vojenském věku odešla do ilegality k Vietkongu, tedy k jeho větnamským partizánům, kterých v době největšího rozmachu bylo téměř milion. Ale byl to stejný Nixon, který nařídil rozšíření plošného bombardování i na další státy bývalé Indočiny, a to na Kambodžu a Laos. Bylo to proto, že právě sem se uchylovali partizáni z Větkongu na odpočinech po těžkých a vyčerpávajících bojích, ale také zde měl Vietkong celou řadu polních nemocnic. Proto Nixon nařídil bombardovat i Kambodžu, se kterou neválčí. Například mezi lety 1970 až 1973 zahynulo při těchto amerických bombardováních přes 150 tisíc civilistů, samozřejmě Kambodžanů. V roce 1972 nařídil Nixon několika měsíční neustále bombardování severního Větnamu v rámci operace Linebacker. Od roku 1970 až do roku 1973 také probíhala tajná válka v Laosu, kde platilo totéž jako u Kambodže, jenom s tím rozdílem, že se o masakrech civilních obyvatel přičinili pozemní síly a tutlalo se to. Nixon ovšem věděl a neudělal nic, i když se jednalo u obou států o nezákonnou válku, notabene bez jejího oficiálního vyhlášení. Asi největším historickým krokem tohoto prezidenta však nebyla válka ve Větnamu, ani pozdější afera Watergate, nejbrž ekonomické rozhodnutí, které ovlivnilo celý následující svět. Richard Nixon totiž v roce 1971 rozhodl, Samozřejmě na rozkaz páníčku z Deep State, že USA opustí v té době zavedený bretonvůdský mezinárodní měnový systém a směnitelnost amerického dolaru za zlato. <kly> Byl to tak závažný krok, který umožnil to, čeho jsme již dlouhá léta svědky. Nyní. A to, že banky mohou obchodovat i s penězi, které nemají, a navíc. Které ani nejsou ničím kryty. Podívejme se na bretonwoodský systém poněkud podrobněji. Až do začátku první světové války byla hodnota jednotlivých měn navázána na zlato. Například americký dolar byl definován jako jedna dvacetina unce zlata, a toto navázání na zlato znemožňovalo vydávat nové a ničím nekryté peníze. A tím, že nemohly být tisknuty zlatem nekryté peníze, se fakticky znemožňovala inflace, protože inflace je fakticky také určitým druhem zdanění, tedy vybírání peněz od lidí navíc. Ovšem, toto zdanění není třeba veřejně ohlašovat, ale lze jej provádět i bez vědomého souhlasu obyvatelstva. Konec konců, následky inflace vidíme tady u nás dnes při každodenním nákupu třeba potravin ale nejenom potravy. Natvrdo lze o uměle zvyšované inflaci a dělají to nyní všechny státní banky na světě, že se jedná o další okrádání lidí. Tehdy však vedly enormní náklady na válku, stále hovořím o té první válce, k tomu, že válečné výdaje vedly představitelé válčících stran a je teď stejné, na které straně fronty stály, k opuštění krytí vydávaných bankovek zlatem. Tiskly se tedy stále další a další peníze, už se samozřejmě zvyšovala inflace, tedy se zdražovalo a do státních kas plynulo z kapec obyvatelstva mnohem více peněz. Tím pádem se všechny měny válčících států silně a rychle znehodnocovaly. Ovšem, nebylo tomu tak u amerického dolaru. Spojené státy dlouho do této války nevstupovaly, ale naopak výhodně obchodovali se oběma stranami. Tím se stalo, že dolar, že se dolar neznehodnocoval a stal se nejsilnějším a nejtvrdším platidlem na světě. A to američanům náramně vyhovovalo. Jakmile Spojené státy do první války vstoupily, to, aby byli na straně vítěze, čekali, až kam se váleční štěstí přikloní. Ostatně, tak toto provedli i ve druhé válce. I spojené státy opustili zlatý, zlatý standard, jak se krytí peněz zlatem nazývá, a začaly také tisknout ničím nekryté dolary. První světová válka skončila, ale již se žádný stát ke zlatému standardu nevrátil. Bylo by to pro všechny státy výhodné. Bylo to, že se nevrátili ke zlatému standardu. Více totiž. Ty státy okrádali své obyvatelstvo. Jenomže USA si potřebovali potvrdit a zajistit své finanční světové prvenství. A tak se sešli zástupci 44 zemí, z nichž ovšem hlavní slovo měly Spojené státy s Velkou Británií, v červenci roku 1944 v hotelu Mount Washington v okrese Bretton Woods ve státě New Hampshire aby jednali o nové koncepci peněžního systému, který měl být po válce, po té druhé válce, ve světě zaveden. A výsledkem byla právě oná dohoda o bretvunském systému. A o co v něm šlo? Bankéři, protože se zde sešli především oni, se dohodli na takzvaném standardu ekvivalence dolaru a zlata. Bankéři se zkrátka dohodli, že americký dolar, i bez podložení fyzického zlata, má danou jednou určenou hodnotu, naprosto stejnou, jako by byl skutečně kryt fyzickým zlatem, i když tomu tak nebylo. A vše, co vymyslí bankéři, je samozřejmě podvod. A bylo tomu tak i zde. USA potřebovali povýšit dolar na celosvětovou obchodní měnu, protože pak fakticky z každé transakce na světě, i když se jí fyzicky ani nezúčastnili, dostávali tím, že se muselo obchodovat s jejím dolarem, z těchto obchodů faktické úroky. Americký dolar právě touto konferenci získal statut hlavní světové měny, neboť podstatou této konference bylo napojení amerického dolaru na fiktivní zlato, a všechny ostatní měny byly napojeny na dolar. Tudíž dolar určoval jejich hodnotu. Samotný dolar byl tehdy zafixován jako 1,35 na trojské unce zlata, aniž musela mít hlavní banka USA tolik zlata pohromadě a taky, že neměla. A podle této přijaté dohody směli směňovat dolary za zlato pouze státy a pouze přes USA. Občané nikde na světě. Bretonhůdskou Breton dohodu podepsalo všech 45, ve skutečnosti 44 plus Spojené státy, tedy 45 zúčastněných zemí, a začala platit od počátku roku 1945. To už bylo každému na světě zcela jasné, že Hitler svou válku prohrál. Své zástupce jsme na této schůzce měli i my. Za Československo, Byť v té době ještě rozdělené a okupované, zde byli přítomní bankéři a ekonomové. Ladislav Fairavent, Jan Viktor Mládek, Antonín Baš, Erwin Exner a Josef Hanč, bankéři. Důsledkem této dohody se stal dolar oficiální rezervou měn, rezervní měnou a USA museli pro státy zajistit cenu za trojskou unci zlata ve výši 35 dolarů. Za jednu unci trojskou unci zlata. V podstatě se jednalo o jistou formu státního zlatého standardu. Jedinou bankou světa, která ovšem rozhodovala, byl však FED. Později vznikly ještě další organizace, jako byl stabilizační fond, a hlavně se změnil dřívější statut mezinárodního bankovního sektoru. Na Mezinárodní měnový fond, který fakticky dnes zadlužuje všechny státy světa a tím je získává do absolutního područí. Vznikly i další instituce, které maximálně i dnes ovlivňují naši ekonomiku, neboť s ukončením bretonwoodského systému tyto instituci, instituce svou činnost naopak ještě rozšířily. Například se jedná o Mezinárodní banku pro obnovu a rozvoj. Funguje dodnes. A je po něco později vznikla Světová banka, která také trvá podnes. Tento systém fakticky předpokládal, že Centrální banka USA, onen zmiňovaný federální rezervní systém, tedy FED, bude povinna směnit za dodanou sumu dolarů státům odpovídající množství zlata. Jenomže to byla jenom a pouze teorie, aby svět na tuto dohodu, výhodnou především pro USA, všeobecně přistoupil. Jenomže vlády Spojených států však později produkovaly mnohem více papírových peněz, než kolik by jich odpovídalo tomuto zlatému standardu, vytvořenému uměle bretonvůdským systémem. A státy se začaly chovat racionálně. Chtěli za stále méně hodnoté zelené papírky, dolary, směnit odpovídající množství zlata. Prim v těchto snahách hrála Francie. Tam se ale odčerpávali, tím se ale odčerpávali zásoby zlata v amerických bankách a USA o své zlato tak přicházeli. Tak popravdě řečeno, Spojené státy po druhé válce měly nakapsovány spoustu tun zlata, které jaksi zapomínali vracet státům, které si je tam uložili. Například Československu jeho uložené zlato, stejně jako britská banka, nikdy nevrátili Spojené státy v plném množství, ale uloupli si jeho podstatnou část a to jsme byli, co se množství tun zlata uložených jak v USA, tak i v Anglii, patřili k trpaslíkům a přesto tam byly tuny zlata. Systém se začal pomalu hroutit ještě za prezidenta Lyndona Johnsona, především kvůli velmi nákladné větnamské válce. A tak v březnu 1968 USA bez jakékoliv možnosti zásahu signatářů breton-hudského systému udělali úpravu, že se zlatem se smělo obchodovat, i když za stejnou cenu, pouze na nově vytvořeném zlatém trhu. Zároveň ale zavázali ostatní státy, podepsavší tento systém, že nesmějí nikde zlat, jinde zlato kupovat, nežli právě na trhu zlata v čistě americké režii. Někdejším světovým koloniálním mocnostem Francie a Velké Británii se tento systém značně nelíbil. A v srpnu roku 1971 zažádali tyto státy spojené, spo, tyto státy zažádali spojené státy, samozřejmě za celou 35 dolarů za trojskou unci zlata, O veliké množství tohoto vzácného kovu. Samozřejmě těch neplatných zelených papírků měli spoustu a potřebovali fyzicky to zlato. Nixon tomu samozřejmě nevyhověl. A dne 15. srpna 1971 bretonvůdský systém sám zrušil, aniž by o tom jedná s dalšími 44 státy světa, které to původně podepsali. A tak okamžitě nastala éra pohyblivých devizových kurzů. Což samozřejmě vedlo k dalším spekulativním nákupům a prodejům různých měn, aby obchodníci s penězi co nejvíce vydělali na různém kurzu různých měn. Tímto způsobem například přišel k velikému majetku i miliardář Sereš. A zrušení tohoto systému mělo ještě jeden důsledek. Během několika málo měsíců vzrostla cena zlata v řádech desetinásobků ceny původní. Prezident Nixon pak prosadil další výdělečný finanční systém pro Spojené státy a byla to tzv. Smithsonianská dohoda, kterou Nixon podepsal v prosinci 1971. Nazval jím na bubřele největší měnovou, měnovou dohodou v dějinách lidstva. Tato dohoda zafixovala kurzy mnohých evropských měn vůči dolaru při níž byly kurzy všech měn úmyslně, velmi silně podhodnocené, aby u opět USA vydělávali na Evropě a na světě. V té době také došlo k další devalvaci dolaru, při kterém se prodávala jedna trojská unce zlata za 38 dolarů. Samozřejmě to vedlo k systematickému navyšování inflace, takže bylo stále obtížnější udržet stávající nadhodnocený kurz dolaru, a již v březnu 1973 se tento systém zhroutil. Takže další debakl 37. prezidenta USA a my víme, že nebyl zdaleka poslední. Richard Nixon byl dalším z velmi poslušných loutek Deep State a proto osobně, a tím pádem i administrativa USA. Podpořila on osobně ten Nixon v roce eh, 1973. Vojenský puč generála Augusta Pinocheta proti demokratické vládě prezidenta Allendeho, kterého při tomto puči soldateska zavraždila. Abychom si připomněli, co vlastně Nixon a jeho vláda podpořili, podíváme se opět krátkosti na onen puč v Chile. Dnes, kdy píší tyto řádky, je 11. září. Nejen, že si připomínáme divadlo při demolici VTC, tedy Dvojčat ale připomínáme si i jinou událost, na kterou se nyní v novinách a v televizi raději zapomíná. Přesně 11. září 1973 zaútočili jednotky armády čilského generála Auguste Pinocheta na prezidentský palác. Po krátkém boji proti ohromné armádní přesile, přičemž vládní palác bombardovalo i čilské letectvo, podlehla ochranka prezidenta Salvadora Allendeho za osobní účasti prezidenta, který statečně s puškou v ruce bránil palác proti pučistům a při tomto boji padl. A nejdřív se musím podívat na to, proč vlastně k tomuto proamerickému a protilidovému puči vlastně došlo. Čile se tehdy zcela demokraticky, čilané, si tehdy zcela demokraticky zvolili do svého čela Socialistického předáka Salvadora Allendeho, který se hlásil ke komunistickým ideím a vydal se cestou socializmu. Viděl v tom jedinou cestu, jak zlepšit život vykořesťovaného lidu nadnárodními většinou americkými korporace. A tak začal znárodňovat velké podniky a velkostatky. To vedlo samozřejmě k tomu, že Spojené státy vyhlásily proti této jiho americké zemi 100% embargo a mezinárodní vody na hranici s výsostnými vodami Chile byly obsazeny americkými válečnými a letadlovými loděmi, které do čilských přístavů nepustili ani kocápku se zbožím. Nakonec naprosto stejný scénář jsme viděli před nedávem dalšího americké zemi ve Venezuele, která se z bohaté a prosperující země stala zemí chudby, protože si dovolila nenechat americké petroliářské firmy drancovat zemi těžbou její ropy. A naprosto to též potkalo Chile. Prostým lidem bylo naprosto jedno, kdo je u moci. Chtěli jenom slušně a klidně žít, tak jako dříve. Mnoho z nich si vůbec neuvědomilo, že bída, která nastala, není vidou socialistické vlády, ale právě hlídkujících amerických plavidel a letadel. Přestali dodávky naprosto všeho, co nepocházelo z vlastního území. Především chyběly potraviny. A jelikož je mnoho čilských obyvatel indiánského původu, netrvalo dlouho a vznikly na řadě míst nepokoje, samozřejmě přiživované čilskou pátou kolonou v žoldu američanů. A tehdy udělal čilský prezident Allende obrovskou chybu, spíše tragickou chybu. Do čela armády jmenoval generála Augusta Pinocheta, který měl s armádou zajistit v zemi pořádek. Jenomže česká armáda, její, především její velení a vysocí důstojníci, byla většinou proamerická. Dostávali taky pěkný peníze za to. A byl takový i samotný vrchní velitel Pinochet. Tudíž netrvalo dlouho a armáda se pustila do puče. V takových případech, pokud se nevezme v potaz zahraniční intervence, není proti vojenskému puči nějaké, jakéhokoliv státu možná obrana. Prostě. Vojáci mají zbraně, lidi ne. A vyhrají po každé. Po útoku na prezidentský palác La Moneda pak rozšířili pučisté zprávu, že se prezident Salvador Allende zastřelil sám ale přímí svědci, kterým se podařilo nějakým způsobem přeji, přežít a uniknout z paláce a tak dobře se ukryli, že je šíleně řádníci Pinochetovi eskadry smrti nenašli, vypovídali, že byl vědomně zastřelen v boji pučistickými vojáky. To, co se po Puči, ve kterém se dočila státu, postavil sám Pinochet v Čile dělo, lze přirovnat k německému řádění nacistů v té nejhorší podobě. Bylo povražděno několik set tisíc lidí. Vraždili se i známé osobnosti, které se hlásily k socialismu. Například jeden z nejznámějších čilských zpěváků, Viktor Lara. Další tisíce až deseti tisíce lidí zmizeli bez stopy a nikdy je nikdo nenašel. A tento diktátor pak nalezl souznění nejen v USA, ale i s většinou západních kapitalistických států. Teror ovládl zemi natolik, že se lidé pokusili v roce 1986 o atentát na Pinocheta, ale ten za cenu životů několika členů ochranky vyvázl živý. Odpor českého lidu neustával. A tak Pinochet v roce 1989 snad uvědomí změn, které zachvátili celou střední a východní Evropu, vyhlásil svobodné referendum o budoucnosti země. Ve všelidovém hlasování lidí zvítězili svobodné volby, které se uskutečnily ku podivu vzhledem k osobě diktátora Pinocheta v roce 1990. Pinochet samozřejmě na prezidenta kandidoval, ale utrpěl naprosto zdracující porážku, takže musel vládu předat křesťanskodemokratickému kandidátu Patriciovi a Elvinovi, který se stal po dlouhých 17 letech opět prvním demokraticky zvoleným prezidentem Chile. Dodnes je ale v Chile řada lidí, která nostalgicky na diktaturu Pinocheta vzpomíná. Asi ti, kteří se tehdy vedrali na vrchol moci. V době 17. leté vlády nikým nevoleného diktátora se Pinochet těšil ve Spojených státech úctě a dostával všemožnou podporu. Samozřejmě nebyla zadarmo, do Chile se opět vrátily americké těžařské firmy, které zase drancovaly nerostné bohatství země a ta z něho měla jenom dropty na stole ohromných šefů. A prezident Richard Nixon byl spokojen. Jak si mi říkal, v prvním volebním období byl viceprezidentem velmi schopný Spiro Agnew. Ve druhém pak dělal viceprezidenta Gerald Ford. Ve druhém volebním období Nixon jmenoval do funkce ministra zahraničí velmi známého komunistobíce Henryho Kissingera, který až dodnes funguje jako šedá eminence poradce dalších prezidentů. Za vlády Nixona navštívil oválnou pracovnu v Bílém domě i vůdce Sovětského svazu Leonid Brežněv, kde se na schůzce dohadovali na omezení jaderného zbrojení. V roce 1973 vypukla tzv. Jomkypurská válka, která byla také označena jako pátá arabsko-izraelská válka. V této válce napadl Izrael, Egypt a Sýrii. Samozřejmě šlo opět o nadvládu nad Suezským průplavem a nad Golanskými výčinami jako velmi strategickým územím. Válku Izraele všemožně podporovali USA pod vedením Richarda Nixona a to včetně voják. Proti ním stálo celé spojenectví států, samozřejmě to byl Egypt a Sýrie. Tyto státy byly vojensky napadeny a pak expediční jednotky států Jordánska, Iráku, Saudské Arábie, Libie, Tuniska, Alžírska, Maroka a dále státy vyvážející ropu a členové OOP a pomoci přijeli i vojáci ze Severní Koreje a Kuby. Z dálky tyto státy podporoval Sovětský svaz a Pákistán. Tato válka trvala od 6. října do 26. října 1973 a skončila fakticky nerozhodně. Ale Izrael a USA prohlásili, že Izrael takticky zvítězil. V podstatě to bylo tak, že se obě válčící strany shodly na ukončení války na jednání v Ženevě, i když bez vítěze. Za 20 dní padlo mnoho tisíc vojáků. Odhady se stát od státu liší, takže se těmi padlými nebudu zabývat. Jenom musím připomenout, že tuto ne válku nesla na svém svědomí izraelská premiérka Golda Majerová. Ještě během trvání této války vyhlásili státy OPEC, tedy státy vyvážející ropu, tvrdé embargo na vývoz ropy do Spojených států a dalších států podporujících Izrael což následně vyvolalo po celém světě takzvaný ropný šok. Tak, popravdě řečeno, toto napadení Izraelem se státům OPEC náramně hodilo do krámu, protože po ukončení breton vůdského systému byly státy vyvážející ropu američany doslova okrádány a tak jen čekali na příležitost, aby tento pro ně neblahý jev změnili. Uvědomme si, že USA, a tedy i prezident Nixon, nutili tyto státy, aby prodávali barel, barel ropy, především Spojeným státům, za 3 dolary. Okamžitě po vyhlášení embarga stoup teda z dodávkách ropy do Spojených států a dalších jeho noch sledů, stoupla cena na 5 dolarů za barel. A jedna připomínka. Tehdejší hodnota dolarů s tou dnešní inflací naprosto zničenou nelze srovnávat. A jelikož se OPEC nechtěl umoudřit, následujícího roku, kdy už američani doslova šíleli z nedostatku benzínu a nafty, vylétla cena za barel na 12 dolarů. Z původních tří. Z tohoto ropného šoku ale profitovali ostatní země vyvážející ropu, především sovětský svaz, který na této krizi docela slušně vydělal. Samozřejmě, jak OPEC zvedali cenu, e, cenu za barel vytěžené ropy, stejnou cenu nasadil i v Sovětský svaz. A byli by bebí nebo ty vládci, kdyby to nedělali. To všechno, o čem jsem nyní povídal, vedlo k tomu, že se v USA začalo proslíchat, že někteří senátoři vše dávají za vinu prezidentovi Nixonovi. A začali přemýšlet o jeho odvolání, tedy impeachmentu. Byli to samozřejmě kongresmeni a senátoři demokratické strany, neboť Nixon byl republikán. A najednou, kde se vzala, tu se vzala, byla tu obrovská aféra Watergate. Tak obrovská, že nic podobného se dosud v dějinách prezidentů Spojených států nestalo. Pomineme-li fakt o americkém folklóru, a ten je zabíjení prezidentů. A tak se na aféru Watergate podívám poněkud podrobněji. Jelikož se již podrobnosti o této aféře, vedoucí až k rezignaci prezidenta Spojených států, po těch letech možná vytratili z paměti lidí a našich posluchačů, povíme si o tom, jak to všechno vzniklo. A teprve potom na příčiny i důsledky. Na večer 17. června roku 1972, kdy z protější budovy komplexu Watergate South došlo k telefonátu na elektrozávody ve Washingtonu, aby poslali do komplexu budov Watergate South údržbáře, elektrikáře, že tam zřejmě došlo k výpadku elektřiny, protože se tam nesvítí světly, ale chodí tam lidi a svítí baterkami. Téměř ve stejnému okamžiku objevil hlídač budovy, jmenoval se Frank Wills, několik dveří s přelepenými zámky tak, aby zůstali odemčeny. Ne, aby nešli zamknout. Bylo mu to podivné. Tak ty nálepky strhal a nikomu, nikomu nic nehlásil. Byl to postivý hlídač. A chodil pravidelně na oblídky. A byl překvapen, že při další z těch pravidelných oblídek, asi po hodině, si všiml, že jsou ty též zámky opět přilepeny stejným způsobem. A to už mu bylo podezřelé. A tak zavolal policii. Ta vtrhla do budovy a nalezla v kancelářích, jež tehdy měla dlouhodobě pronajaté demokratická strana, Přesněji řečeno, bylo tam sídlo celého řídícího orgány strany, tak tam našla pět mužů. To znamená, že odtud se řídil z těchto kanceláří chod celé demokratické strany ve státech, včetně, teda ve všech státech Spojených států, včetně jejich kongresmanů a senátorů. Všech pět mužů se po dopadení maskovali jako obyčejní lupiči ale později při vyšetřování bylo zjištěno, že se jednalo o agenty a nebo bývalé agenty CIA. Byli obviněni z loupeže a nastažení od poslechů a v lednu 1973 byli soudem shledáni vinými. Při soudním líčení bylo zjištěno, že spolupracovali s republikánským výborem pro znovuzvolení prezidenta Nixona, a navíc vyšetřování prokázalo spojitost těchto odsouzených s jakýmsi Gordonem Lidem, což byl šéf rozvědky Bílého domu za prezidenta Nixona, a dále Howardem Huntem, což byl bývalý agent jej a člen rozvědky za prezidenta Nixona. I tito dva byli následně odsouzeni za spiknutí, vloupání a maření vyšetřování. Hned 1. srpna 1972 byl nalezen u jednoho z lupičů šek na 25 tisíc amerických dolarů, který byl vystaven právě oním výborem pro znovu zvolení prezidenta Nixona. Uvědomme si, že se to jednalo, tato aféra, že se jednala, když měl být Nixon zvolen po druhé. A dalším vyšetřováním bylo zjištěno, že všichni tito muži obdrželi od tohoto výboru za znovu zvolení NixNA deseti tisíce dolarů. Potom, bylo to 29. září 1972, byla odhalena skutečnost, že šéf tohoto výboru, výboru John N. E. Mitchell, spravoval tajný republikánský fond, ze kterého byly financovány akce na zdiskreditování demokratické strany. Poté bylo 10. října potvrzeno vyšetřováním FBI, že vloupání do centra demokratů ve Watergate bylo součástí rozsáhlého spiknutí výboru za znovu zvolení prezidenta Nixona s účelem pošpinění demokratické strany pomocí špionáže a sabotáže. Přes všechna tato zjištění nebyla prezidentská kampaň Richarda Nixona přerušena ani na jeden den. A dnes, 7. listopadu 1972, byl opět zvolen jak lidmi, tak voliteli za prezidenta Spojených států. Největším paradoxem ovšem byl fakt, že největší pokroky ve vyšetřování a důkazy v této aféře nepřinesla FBI, policie nebo CIA, ale tisk. Dva novináři. Byl to Karl Bernstein a Bob Woodward, z listu The Washington Post se napojili na tehdy anonymní zdroj informací, které posléze zveřejnili, a to včetně nahrávek. Až do roku 2005 se nevědělo, o koho se jednalo, protože oni to neřekli. Teprve v tomto roce, tedy v roce 2005, vyšlo najevo, že tajné informace z vyšetřování, ale i ze špionáže, novinářům poskytl tehdejší zástupce ředitele FBI William Mark Felta. Vypnulo z nich, že se této akce ve prospěch Nixona zúčastnila i FBI a CIA, nejenom onen výbor za znovu zvolení Nixona. A teprve až v roce 2005 bylo oficiálně potvrzeno, že vloupání do areálu Watergate je částí velkého spiknutí řízeného z Bílého domu a prezident Nixon o tom všem samozřejmě věděl. A začaly se dít věci. Vrátím se teď do roku 1973. Ne 30. dubna byl na silný nátlak senátu přinucen prezident Nixon přijmout rezignaci dvou vysoce postavených členů aparátu Bílého domu – H. R. Haldemara, Haldermana a G. Erlichmana. Oba byli později odsouzeni za spiknutí a křivé svědectví. Nixon už věděl, že se nad ním zavírá voda. Nicméně se stále snažil bránit. Proto vyhodil z úřadu právního zástupce zaměstnanců Bílého domu Johna Deana, který před Senátem vypovídal právě proti o něm dvěma zmiňovaným úředníkům ale také věděl až příliš mnoho proti samotnému Richardu Nixonovi a toho tedy vyhodil. A právě svědectví tohoto Dína před soudem odhalilo, že je v důležitých místnostech Bílého domu nainstalováno velmi výkonné odposlouchovávací zařízení, protože tam chodili právě návštěvy senátorů a kongresmanů na jednání s prezidentem z demokratické strany. A že o něm prezident Nixon věděl. Tak, podíváme se dál. Pro veřejnost pak následoval šok. Zjistilo se totiž z těchto nahrávek, že si prezident Nixon, sám prezident Nixon, nahrával své návštěvy a nahrávky pak využíval proti těm, kdo mu byl nepohodlný. Ovšem také byly zveřejněny nahrávky, které zveřejněny být neměly. A ty potvrzovaly spojitost, naprostou spojitost prezidenta s Watergate, ale i o jeho snaze to mocí mermo utajit a všechno ututlat. Při přehrávání jedné z inkriminovaných pásků u soudu z kanceláře Bílého domu se zjistilo, že bylo vymazáno plných 18 minut rozhovoru. Mluvčí Bílého domu to však označil za pochybení jedné ze sekretářek, která prý zmáškla špatný knoflík. Ta ovšem pod přísahou vypověděla u soudu, že žádný knoflík ani zmáčknout nemohla, protože k nahrávacímu zařízení vůbec neměla přístup a ani o něm nevěděla. A v kongresu a senátu se začalo otevřené hovořit o impeachmentu, tedy odvolání prezidenta kongresem a senátem z funkce. Afera Watergate, jak celý tento incident nazval tisk, nezatažitelně pokračovala. V březnu 1974 byla odsouzena sedmička odviněných z této aféry, vše to byli významní spolupracovníci prezidenta Nixona a mimo zápis byl Nixon označen jako spoluviník spiknutí. Přišly na řadu další procesy s vysokými úředníky zapletenými do této aféry a v červenci 1974 byl zahájen i soud s prezidentem Nixonem. Jednání vedl nejvyšší soud USA, což je ekvivalent našeho ústavního soudu, a vešel do dějin tento případ jako případ Stát versus Nixon. Zároveň bylo zahájeno jednání o impeachmentu z důvodu prezidentova maření vyšetřování, zneužití pravomoci a opovrhování kongresem USA. Ovšem, deset členů kongresu bylo proti uvalení impeachmentu na prezidenta Nixona, takže nemohl by použít jenomže pak přišla doslova bomba. De 5. srpna 1974 byla objevena nahrávka, dosud velice utajovaná, na které Halderman vysvětluje prezidentovi Nixonovi plán na utajení jejich spojitosti s loupáním do komplexu Watergate. Na pás se prezident souhlasí s plánem, ale i se zapojením do případu CIA, aby celý případ zamaskovala a ututlala a všechno bylo jasné jako facka. Po zveřejnění tohoto záznamu novináři oznámilo o něch deset členů kongresu, kteří původně s impeachmentem nesouhlasili, že nyní po této nahrávce impeachment plně podpoří. A Nixon měl vymalováno. Věděl, že jako prezident skončil. Nechtěl však být impeachmentován, což je největší potup, potupa politika a navíc prezidenta, jaká by jej mohla potkat. A proto na večer 8. srpna 1974 na úřad prezidenta rezignoval s účinností k následujícímu dni a předešel tak potupnému vyhození z funkce. Značně rozčilený kongres se s tím nechtěl smířit a pokračoval v plánovaném uvalení impeachmentu a tím i možného uvěznění dnes bývalého prezidenta Nixona. Ovšem, jeho nástupce Gerald Ford mu okamžitě udělil, jakmile prošel inaugurací, plnou milost a veškerá řízení proti bývalému prezidentu musela být zastavena. A tak se 37. prezident USA vyhnul veškerému dalšímu stíhání a stal se zároveň jediným americkým prezidentem, který na svou funkci rezignoval. A já se tak dostávám k jeho nástupci kterým se stal stávající viceprezident Gerald Ford. Gerald Rudolf Ford Jr., jaký zná svět, se takto ale nejmenoval od narození. Jeho původní jméno znělo Leslie Lynch King Jr. O tom, proč si změnil jméno, se jaksi nepíše. Byl 40. viceprezidentem USA, tím byl v letech 1973 až 1974, a pak byl 38. prezidentem USA a to v letech 1974 až 77. Je zároveň jediným prezidentem USA, který se dostal do tohoto úřadu, aniž by byl zvolen buď jako prezident, ale nebo i viceprezident, neboť i do úřadu viceprezidenta byl Nixonem jmenován, nikoli zvolen. Bylo to poté, co v roce 1973 na svou funkci rezignoval zvolený viceprezident Spiro Agnew, protože již nechtěl být spojován s administrativou Nixona. A ten Forda do tohoto úřadu, tedy Nixon, jmenoval. No a jelikož Nixon zásluhou afery Watergate také rezignoval, na jeho místo nastoupil právě Gerald Ford, aniž by někdy v životě prošel volbami. Docela dobrá politická kariéra, co říkáte? A právě Ford si jako svého viceprezidenta vybral, také bez toho, aby prošel volbami, Nelsona Rockefellera. Jeho šmenování pak, stejně jako to předtím bylo u Forda, pouze schválil kongres. A ze které rodiny tento americký viceprezident pocházel, ani nemusím zdůrazňovat. A stejně tak se mu nemusím zmiňovat, kam svého slabého prezidenta směřoval. General Ford si znepřátel zemi i hned od počátku svého působení v Bílém době proto, že okamžitě, bylo to dvě minuty po inauguraci, udělil Nixonovi generální pardon. Lid nikdy neodpouští předním politikům svinstva a případně Nixona to svinstvo bylo veliké. Američané moc dobře věděli, že se Nixon vehementně snažil o druhý prezidentský mandát. Ve volbách mu to ještě sice sežrali, prošlo mu to. A teprve po nich vylezla na světlo svět, světa ta aféra Watergate a voliči Nixona, který jej svými hlasy dostali po do prezidentského křesla, se cítili právě podvedeni a prhali po krvi. To je samozřejmě řečeno obrazně. Nejednalo se ale o nic jiného, než že chtěli, aby stanul před soudem a byl odsouzen a šel do tepláků. A právě tomu nový a nikým nevolený prezident svou milostí zabránil. Inu opět se projevila nucená naprostá poslušnost amerických prezidentů Deep State. A právě tato skutečnost ovlivnila další prezidentské volby v roce 1976, kdy se Ford o volické hlasy ucházel marně. Voliči mu tuto milost, milost pro Nixona omlátili doslova o hlavu a Ford zcela propadl. Na druhou stranu si tento prezident musel vyžrat i to, co vlastně ani nezasel od do prezidenta Kennedyho se totiž stále váčilo ve Větnamu. A právě za Forda dostali američané definitivně na frak a došlo k velmi, ale k velmi potupnému stahování amerických vojsk z Větnamu a především k jejich panickému útěku. Neutíkali jenom američané, ale i jejich jihovětnamskí přísluhovači právě z té střechy americké ambasády v Saigonu a to ve dnech 29. a 30. dubna 1975. Poté se opět celý Větnam spojil do jediné země a ta směřovala k socialistické budoucnosti. Ford také musel čelit další vážně zahraničně politické situaci, spíše však krizi. Ta se týkala Kambodže, která také čelila dříve útokům a bombardování amerického letectva a pozemních sil. K moci se možná i díky tomu, dostala kambočská maoistická a nacionalistická organizace Rudí Kmérové. Ta uchvátila moc právě po konci větnamsko-americké války a zcela ovládla zemi pod vedením šíleného sadisty a masového vraha Pol Pota. Jen na okraji. Po jeho uchopení moci nastolil tento, no ani nelze i člověk, protože Pol Pot neměl s lidstvím vůbec nic společného, brutální teror proti vlastnímu národu, kterému v této poměrně malé zemi padlo za oběť až 3 miliony místních lidí. A na závěr dnešního povídání několik slov o Kambodži. Rudí Kmérové vládli od roku 1975 do roku 1979, tedy 4 roky. V tomto roce na žádost vybíjených obyvatel Kambodže vtrhlo do země velice silné a skvěle vycvičené a vyzbrojené vietnamské vojsko a Kméry porazilo. A aby to bylo ještě zamotanější, tehdejším spojencem rudých kmérů byla maoistická Čína, která svým vojskem vtrhla do Kambodže proti větnamské armádě. Protože Větnam byl v té době věrným spojencem Sovětského svazu. A tak došlo ke krátké větnamsko-čínské válce, kdy čínská armáda dobila několik pohraničních kambodských měst, ale dále se pro silný odpor především větnamské armády nedostala. Obě strany pak vyhlásily své vítězství a čínská armáda se stála. V této době i zásluhou této války se značně zhoršily vztahy čínsko-sovětské a dokonce hrozilo k velké radosti západu k veliké a trvalé roztržce těchto tehdy dvou největších socialistických států světa. Kambodža se ale přesto zásluhou větnamské armády zbavila vraždící šilené chásky a zem si mohla konečně oddechnout. Ale zpět k Fordovi. V roce 1975 se udál incident v mezinárodních vodách poblíž kambočských výsostných vod. Tehdy námořnictvo rudých kmérů, pro něž byli USA nejhorším nepřítelem, zajali americkou obchodní lok, loď Majagés a věznili ji na jednom ze svých ostrovů. Prezident Gerald Ford vyslal armádu, aby zajaté američani osvobodila. Jenomže se američani vylodili na úplně jiném ostrově a tam byl vojenský tábor rudých kmerů, takže tam narazili na neočekávaně tují odpor a došlo k tvrdým bojům. Američani nevěděli, že právě v této době kmérové všechny americké námořníky už propustili. Během boje na nesprávném ostrově tehdy padlo 41 amerických mariňáků a 50. bylo zraněno. Na straně kmerských vojáků, padlo přibližně 360 vojáků a počet zraněných ani nebyl uveden. A i tento incident, prokazující naprostou nedokolenost amerického vojenského a námořního velení, byl přičten jako negativní prezidentu Fordovi, i když ten v tom byl opravdu v tomto případě nevině. Ale o tom, co se dalšího stalo za vlády tohoto jednoho z nejslabších amerických prezidentů vůbec, si opět povíme až za týden.